Dovolte, aby vás přivítal na dnešní výroční valné hromadě 12. okrsku. V pátek 1. února se konala ve Zbenicích nedaleko Příbrami okrsková výroční schůze sboru dobrovolných hasičů. Ano, začínají výroční valné hromady okrsku a hodnotějí vlastně činnost sborů v okrscích, které končily vlastně ke konci lednu, a ty schůze vlastně zhodnotily celoroční činnost sboru. Nyní vlastně se hodnotí činnost celých těch okrsků, jak se zapojili do různých soutěží, ať se jedná o požární sport, tak hra plamen z mládeží, cvičení a podobně, a to se na těchto schůzích řeší, hodnotí a vlastně plánuje se zase na další rok činnost těchto sborů v okrscích. Navštívil jsem schůzi jak zde ve Zbenicích, tak budu objíždět všechny okrskové schůze tady v okrese Příbram a budu zde zastupovat pana hejtmana Středočeského kraje, pana Řigáka, za kterýho tady vlastně seznamu hasiče s takzvanou akcí H. To je připravovaná akce pro hasiče na obnovu hasičských zbrojnic, která by měla probíhat své pomocí. Samozřejmě i tady s hasičema diskutujeme o jejich problémech, abych je mohl předat panu hejtmanovi ty informace o těch jejich problémech, aby se mohli nějakým způsobem řešit.